Takže záznam 20. června 2012, totálně zatopená vodou provozovna ACV Salon. Vzhledem tomu, že samozřejmě nefunguje elektrika, protože jsou asi spálené pojistky, zajistilo to, bouchlo to, tak to zkusíme aspoň baterkou. Takže procházím podnikem, pod vodou je bar. Teďka svítím na velkou lednici, ta je taky celá pod vodou, včetně zboží. Brouzdám ve vodě, pokud jsem se zamířit na nohy, aby to bylo vidět. Mám vysoké boty, jsou tam celý, takže nějakých 35 čísel. Procházím podnikem. Do taba, tady plave, co to je? Nějaký zboží. A to jsou cigáry, tak to je pěkný. Tady pod vodou figurína. Chlaďák pod vodou. Zboží. Obě lednice. Třetí lednice. Na kolegově taky vidět, kolik je vody, takže komplet celá provozovna zatopená. Záznam bude k dispozici pro pojišťovnu. Konec záznamu.